Solidos! Tady to chce. Ale. Tady je to, tohle kolo by potřebovalo být zadu. Můžu? Gatky, jaký trubky, normální rovry, vole. Je to dlouhou trubku, nejsko. Tady, jinak se s tím nebude dát jet, asi. Kdo, já? Já jsem tadyhle, ale... Abyste tam nezajíkrovnou zavřeli. Ne, můžete. Zrátě toho bílo, zrátě tam se šmelcu. Máslově to je. Tak jo. Tak jo, vypíj pohled teda. Vypíj nahoru, ne?